Takže já teď bych chtěl vlastně zakončit celý ten blok katechezí, který sledoval pohled na smysl života a pohled na lásku. Ale my nemůžeme skončit jinak, než pohledem na jistou podobu lásky, bez které si církev vůbec neumí představit svůj život. Budeme ještě chvilku mluvit a naslouchat o lásce zasvěcených duší, o otcovství a mateřství duchovní. Já už bych to předeslal pokud možno co nejkratším způsobem. Několik takových letmých vzpomínek. Kdyby se mě někdo zeptal, jakého nejzamilovanějšího člověka jsem kdy viděl nebo se s ním potkal, tak by mi možná napadli třeba manželé Náglovi a ještě někteří, ale první místo, kdy jsem byl nejvíc osloven zamilovaným člověkem, byl pohled na matku Terezu. Bylo to v jednom domečku v Čadci, kde jsem za ní jel s jistým posláním a vešel jsem do světničky, kde ona před vystavenou nejsvětější svátosti adorovala. Já jsem vešel, klekl si a byl jsem pohlcen atmosférou této chvíle. A viděl jsem, že ta matka nepohybuje rty, ale že je to obrovské obětí člověka s Bohem. Je to mlčící láska, která má takovou sílu, že opravdu mi bylo jasné, že když matka Tereza se po takové modlitbě zvedne, takže má sílu 15 dalších hodin přebalovat lidi, na kterých malomocenství rozkládá maso zaživa. A dělat to radostně a ráda. Když si vzpomeneme na našeho milovaného svatého otce, kterého máme tolik rádi a který tak často vám vzkazuje, že má rád vás, tak tohoto muže bychom nikdy neměli, kdyby v mládí on nezaslechl volání Kristovo, pojď za mnou, všeho nech, následuj mě. Přijmi můj způsob života, vyvlastní se ze všech soukromých nároků a staneš se otcem milionů, stejně tak jako příklad té matky Terezy. A to nejsou jenom tito dva výrazní jedinci, takových skrytých svědků jsou tisíce. Před třemi dny jsem byl na Velehradě svědkem věčných slibů dvou mladých sestříček. A uvědomil jsem si, že zatímco snoubenci před oltářem si slibují věrnost pouze do smrti, protože manželství vlastně smrtí končí. Dále už je to jinak. Bible o tom výslovně mluví, že manželství je dočasná instituce. Tak tyto nevěsty pánovi vlastně vstupují do svazku lásky, který je tak závratný, že jejich partner Ježíš vlastně je bere na věky sebou. A protože tato doba obsahuje tolik problémů, tolik ohrožení, tolik nebezpečí, zcela jistě si právě v této době Bůh volá, probouzí, zve, potřebuje řadu těch dívek a chlapců, kteří tento hlas zaslechnou a nebudou před ním utíkat jako ten Jonáš, ale kteří v sobě najdou tu obrovskou odvahu říct, tak teda ano, pane, jdu za tebou. Tento život přináší církvi po staletí a tisíciletí nesmírné požehnání. I když tito lidé se zříkají vlastní rodiny, jejich otcovství a mateřství posouvá dějiny celých národů na cestě ducha nesmírně dopředu.
Když si vezmeme jenom v historii našeho národa svědce naše, podívejme se, kolik je mezi nimi kněží, řeholníků, ale je tam i svatá Zdislava, skvělá matka a manželka, svatá Ludmila. Samozřejmě, všichni mají v tom spektru podíl, ale ten podíl zasvěcených duší je velmi významný.